Mám takový neurčitý pocit, že po tom, co skončila řada alfa loveckých nožů, že ji nahradili tyhle krásný lovecký zavíráky. Myslím si, že to je ještě líp řešený než ty alfy známý. Zůstává tady ta odhalená část rámu u čepu, zkrácený střenky. To měly alfy taky. S30Včko. Je tady liner lock parametrů frame locku. Flipper už není tak úplně neznámá pro nožem pak, protože na známým modelu Vantage Pro a ostatních použitej a už celkem zažitej. Zůstalo tady i kolečko na otvírání pro ty, kdo tomu dávají přednost, ale kdo si zvykne na flipper, tak flipper je flipper. Tak jako mnoho loveckých nožů se jakoby rozšiřuje ke konci rukojeti, tak aby se mohla dlaň pořádně opřít. A ta část u čepele je užší, když potom potřebujete třeba do zvířete hloub, tak nejdete střenkama, jdete vlastně kovem ještě pořád. Taková teorie, já si nejsem lovec, ale napadlo mě to, že by to tak mohlo být. Celkem robustní čep, musím pochválit. Krásný design. Pěkný její pouzdro, ačkoliv má nůž klips, pouzdro se vždycky hodí.